Hezký den, tady Eva Lorenz, vítejte u klavíru. V tomto videu bych vám ráda ukázala, jak se naučit hrát příraz, což je hudební ozdoba, taková první, se kterou se většinou pianista setká, když se mu otevře v technice svět hudebních ozdob. Není to vůbec nějaká složitá hudební ozdoba, nicméně vyžaduje specifický způsob přístupu, hraní a vůbec myšlení, a protože je to takový nový prvek na té klavírní cestě toho začátečníka nebo mírně pokročilého pianisty, tak je fajn vědět, jak si s tím poprat. Já jsem si na pomoc vzala svoji sbírku 12 etýd pro mírně pokročilé klavíristy, ve které se zaměřuju na nejrůznější typy techniky, a mám tady právě i jednu etýdu na příraz, jmenuje se Přírazová. Není úplně jednoduchá, ale ukážeme si na ní ten princip hraní přírazu. Já vám kousíček zahraju, abyste si měli představit, jak ty přírazy znějí, a potom se na to vrhneme. Co je to příraz? Příraz je malinká notička, která se přiráží jakoby k hlavní melodické notě nebo k hlavnímu melodickému tónu, lépe řečeno. Příraz poznáte v notách tak, že to bývá osminová notička, která je přeškrtnutá a může být i s tou notou, ke které se váže spojená obloučkem. Tato nota přírazová, ona nenese žádnou rytmickou váhu. Ona by neměla rytmicky nějak měnit strukturu té skladby. Kdybych vám tu melodii téhle mé přírazové etýdy zahrála bez toho přírazu, tak to bude prostě krásně rytmicky, to je ve čtyřbém taktu, takže půjde to prostě na čtyři a bude to znít takto. A ty přírazy ozdobí tu melodii, ale nijak rytmicky nerozhodí. Teď vám to zahraju s tím přírazem. Slyšíte, že tam cvrnkne tak jako hravě, krásně, veselé ten příraz v té pravé ruce. Takže první věc, která je dobrá si zapamatovat, je, že ten příraz nemá tu rytmickou jakoby vážnost. Protože se často stává, že začátečník ten příraz jakoby vypichuje a pak to může znít takhle. V tuhle chvíli já jsem vlastně na ten příraz dala tu dobu a najednou slyšíte, že to vůbec nezní jakoby hravě a cvrnkavě, tak jak by příraz měl znít, ale že tam jako kdyby vadí, jako kdyby to byl překlep, jako kdybych se netrefila na ten hlavní tón, a takhle by to určitě znít nemělo. To znamená, že z toho vyplývá, že ten příraz se musí hrát rychle a lehce, jo? Aby na něm nebyl žádný důraz. Tak, pojďme se podívat na nějaký příraz. Já to vezmu nikoli tady v té tříčárkované oktávě, ale třeba tady v té dvoučárkované. A vezmeme si ten příraz F, E a můžeme zahrát třeba třetím a druhým prstem. Jo, ty dva tóny F a E. A představíme si, že F je příraz k E. Finálně to bude znít takhle. Jo, a teď si ukážeme, jak to nacvičit. Tak, výborné cvičení je, že si vezmu pomalejší tempo a rozdělím si ty dva tóny, budu hrát v legátu spolu, ale rozdělím si je takhle, abych vnímala hezky dotek těch prstů, a na to, na ten hlavní melodický tón udělám akcent. To znamená, že to F zahraju lehce a to E zahraju mnohem víc na hlas a ještě zvednu prst před tím, než ten tón zahraju. Jo, aby opravdu z výšky ten prst dopadnul tím úhozem hezky do klaviatury a zapíchnul se mi tam, aby prostě na něm byla ta opora, protože ten příraz tu oporu mít nesmí. Aby to nebylo, jo, pozor, nedávat tu oporu na ten příraz, ale na ten tón, ke kterému jakoby se přiráží ten příraz. Jo? A proto je důležité ten příraz hrát z klávesy, nezvedat prst, rovnou ho zahrát takhle jakoby úplně volně a zvednout ten prst na ten hlavní tón. No, to je první věc. A to je něco, co potom vám velmi pomůže, když to budete sehrávat, třeba když budete hrát tu moji přírazovou etídu,
Tak byste to cvičili pomalinku a sehrávali byste s tou levou rukou ten hlavní tón. A ten příraz tam vlastně přijde jako předtím. No takhle krásně slyšíte. Nikdy nesehráváme příraz s tou levou rukou. To by tam opravdu muselo přímo od skladatele být napsané, že chce, abyste ten příraz sehráli, abyste hráli ten příraz na dobu. Pokud to tam není, tak se příraz hraje většinou takhle před dobou. Jo? Takže ne takhle, ale tímto způsobem. To je jeden typ, první fáze cvičení víceméně. No a další je, jak to udělat, aby to bylo rychle za sebou. To většinou nedělá nikomu problém, jo, když si zahrajete ty klávesy lehce. Je to takové cvrknutí, jako když cvrnkáte kuličky na jaře, tak ty prstíky se jenom jako rychle a lehce vystřídají a tu váhu přenesu na ten hlavní tón, ať už je dlouhý nebo stakatový. No, vždycky je víc na hlas a je to jen takové jako sklouznutí. No, může vám pomoct i trošku taková jako rotace zápěstím, že to tam takhle jako vrhnete ten příraz. A v tu chvíli ty prsty samozřejmě nemusí až tak pracovat. To je víceméně zadarmo. Jo? A co je vlastně těžké, je akorát ta souhra s tou levou rukou, protože většinou ten příraz vám půjde takhle snadno zahrát. Ale pokud se hráváte s tou levou rukou, tak je právě důležité umět se opřít o ten hlavní melodický tón a ten se hrát s tou rukou. Abyste nesehrávali jakoby ten příraz, ale ten hlavní melodický tón. Jo? Takže tohle je důležité si pamatovat. Shrneme si to. Dva body. Pokud se poprvé setkám s přírazem, tak vím, že nenese žádnou rytmickou hodnotu. Hraje se slabě a lehce z klávesy, nikoli z vrchu. Jo, ne pádem, ale přímo z klávesy. A naopak ten tón, ke kterému se přirážím, ten hlavní melodický tón, tak na něj můžu ten prstík trošku zvednout, když to cvičím, a dát na něj trošičku důraz. To mi pomůže v budoucí souhře s levou rukou, že si uvědomím, že sehrávám hlavní tón a ten příraz je tam jenom jako ta ozdobička. A druhá věc je, že když ho chci nacvičit, tak mohu cvičit pomocí rotace zápěstí, kdy vlastně krásně jenom takhle překulím a půjde mi to. A pokud to chci sehrávat s levou rukou, tak je vhodné hrát ten první tón přímo z klávesy a na ten hlavní melodický ten prstík zvednout a opřít do klávesy s malým akcentem a ten pak sehrát s tou levou. Tímto způsobem, abyste to i slyšeli správně, kdy to má přijít ta souhra, že to není na dobu, ale ten příraz se vlastně hraje jakoby před dobou. No, takže tyhle dvě věci, když si budete pamatovat a tímto způsobem příraz pocvičíte, tak by vám to mělo jít hezky. Držím vám palce, ať se vám přírazy hrají krásně, ať krásně obohacují tu melodii, ozdobují. Věřím, že videjko vám přineslo inspiraci a pokud ano, tak budu moc ráda, když mi dáte like nebo mi třeba napíšete do komentářů, jakou skladbu s přírazem jste hráli třeba jako první, kde se s ním setkali, jak vám to šlo. A budu samozřejmě i moc ráda, pokud se přihlásíte k odběru mých videí tady na YouTube. Mějte se krásně a brzy na viděnou zase v dalším videu.